No úžasné děti. Co to máš? Žížalu. Žížalu, skvělý. Pojďme chytit, pane Mlázi. Počkej. Vás nafilmuju. To má moje... Tam se budete hýbat, mluvit. No to můžeme. Dívejte se na mě, ať vás vidím. Tam je pan učitel. Když to neumíš, budeš se muset naučit. Já to umím. Mistře. Vy jste kino. Ahoj holky, jak se vám sedí, dobrý? Dobře. Jo? Já jsem taky. Já taky. Já No. ne, takhle. Děti, pan řidič hovoří, prosím. Pavle, díky. Děti, se opřít. Cestujeme bezpečně. Výborně, hezky. Podívejte se na mě. Děkuji. Dobrý den, dámy. Děkuji. Na pytli vzadu. A byl jsi s tátou, jo? Tak co paní učitelky, kdo byl na skluzavce? Paní učitelka jí má ráda. Ano, já ji miluju přímo, já jsem týden nechodila, vyjdeme. Ale no tak. Ahoj. Zamávejte do kamery. Tak, děkuju. Tak, děkuji. Koťátka a půjde, ano. Paní učitelka! Ťapy Ty jo, ty tvary různý. Ty jo, tyhle obrdýně. To jsou taky dýně, různě vroubkatý. Učiteli, moje Ano. máma doma prodává dýně. Vážně? No teda. Kdo to říkal? Výborně, ano, je to speciální strom dýňovník. Hele děti, a kdo tu najde strom kukuřičovník? No tady je strom kukuřicovník. Ty jo. Ukáž, no jo. Ať se jí neudělá špatně, když byste ji houpali moc. Tady něco píšou. Pana učitele tady. Ukaž mi největší dýni. To je ona, viď? Ty jo. Kde? Ahoj, Hastrmane, jak se jmenuješ? Ahoj, já jsem Mates. Ty jsi Mates? On je Mates. On je Mates? A ty taky? Vy jste bráchové? Výborně. Taky Mates. Pane učitel, budeme hrát na šplávy. Jak se hraje na zprávy? No, že někdo bude splávat a... Tak a Johanka má svoji dýni Johanku, aby nebyla zima, dala jí svého kulicha. A ukáž, Kuba taky dal svoji dýni kulicha. Skvělý. No vy je teda vážíte skvěle. A kolik váží ta dýně? Kilo nebo 2 kila? 3 kila, no dobře, dobře.
Tak a jeden po druhým. Můžeš jít znovu, jestli chceš. Tak, jedem. Ono to moc nejde, viď, Julie? Tak se musí odstrkovat trošku. Tak, Kristiáne. Moc nám to nejde, slečno Julie. Ale počkej, až bude Johanko, až bude dole Julinka. Tak, může další jet. A další. Pozor. A kdo chce, může ještě jednou. Jezdí to pomalu, viď? Někomu rychle, někomu pomalu. Jak jsi se zastavil, Dané? Tak pojď. Jo, to je fofr. To je Alenko, to byl fofr. Jo. Pojď, Kristiáne. Wow. Pane učiteli, Někomu to jde dobře, někomu špatně. No. No jo, ty máš ty kalhoty. No, někdo má takový méně jezdivý. No, třeba tohle. Ještě jednou dovolíme, tak. Ještě jednou. My jsme taky jeli asi 2krát nebo 3krát, no. Ahoj. Ahoj. Tak to netrhejte v žádném případě. Tak pojď. Já zatím se jdu kolik. Skvělý, mně se taky líbil papoušek.